Děti, jsem tu ještě jednou, tentokrát se hlásím s pětkami. Ne, že by je učitelé rádi psali, ale pětky jsou hrozně důležité, protože podívejte se, tady mám pět prstů, tady mám pět prstů, na noze mám pět prstů a také pracovní den se skládá, nebo pracovní týden se skládá z pěti dnů. Takže pětku musíme umět hezky napsat. Jdeme na to. Pětka, děti. Za pětku začínáme psát od zhora. Takže jedu. Mírně šikmou čáru, protože jedu dolů. A my víme, když jedu dolů, že jedu mírně šikmou čáru. Kous jako tak do poloviny. Potom se vracím, udělám oblouček a teď jedu znova šikmou čáru, posadím na linku a nahoru. A tady k tomu přidám praporek. Ještě jednou vám to ukážu. Pojďte. Tohle to je jako krk. Tady to je bříško. Posadím na linku nebo tělíčko. A pak přidám klobouk. Děti, aby se vám to dařilo, tak co je důležité? Důležité je, že ta pětka by se mi vešla mezi šikmý obdélník. Podívej se. Jo? Vešla by se mě mezi šikmý obdélník. To znamená, že je pořád mírně šikmo. Tady ta část je přibližně stejně velká jako tady ta část. Tohleto, ten klobouk, ta rovná čára, tak ta se píše úplně až na konec a začíná se zase od čáry, kterou už mám napsanou. Aby se nám to dařilo, ten nácvik, tak ty si pojedeš mírně šikmo dolů a teďka tady si budeš takhle hledat vajíčko. No. A k tomu si uděláš takovouhle střížku. Znova pojedeš. A vajíčko. A nezapomeň, nebo ptahuješ ho, pořád si ho hledáš, jako já ho hledám. Podívej se. Já tady naschvál dělám, že ne každé vajíčko se mě povede, protože já ho hledám. Když to budeš mít takhle natrénováno, tak pak si pojedeš. Šikmá čára, teď jedu mírně nahoru. Teď je to šikmá čára, šikmá čára, šikmá čára. Posadím na linku, vracím se nahoru. Tady mám místo, že jo, tam už to nedojíždím. A rovná čára. Děti, ta rovná čára musí být tak dlouhá, kde mám tady to bříško. Přesně nesmí být delší. Ano, přesně tady pocať. Tak, co je důležité, že tady se vracím malinko nahoru. Oblouček, ale tady nedělám žádná břicha, ale jsou to šikmé čáry. Šikmé čáry, oblouček a jedu nahoru. Tak ještě jednou. Šikma nahoru. Šikma posadím. A praporek nebo čepičku. Tak a teďka vy budete mít za úkol si nejdříve, děti, budete mít za úkol si to všechno vyzkoušet na papíru. Pak můžete na stíratelnou tabulku a prostě těch pětek si napište opravdu hodně. Teprve potom běžte do pracovního listu, který vám pošlu. Tak ať se vám to daří. Ahoj.